Dobrý den, vážení diváci. Strakonická televize má pro vás opět aktuální zpravodajství z regionu. A co tentokrát uvidíte? S kamerou jsme zavítali na poslední setkání starostů, které připravil okresní úřad. Zjišťovali jsme, jak probíhala silvestrovská služba u hasičů, policistů a zdravotníků. A vypravili jsme se rovněž na tradiční novoroční ohňostroj ve Strakonicích. Závěrem roku ukončili svoji činnost okresní úřady. 30. prosince se ve Strakonicích sešli starostové měst a obcí a také ředitelé škol a dalších institucí, které okresní úřad spravoval. Jednou z dalších etap reformy veřejné správy bylo ukončení činnosti okresních úřadů na přelomu roku. Ještě předtím svolal přednosta Josef Kalbáč historicky poslední zasedání okresního shromáždění, kterého se zúčastnila většina starostů z regionu. Přednosta připomněl, že činnost okresních úřadů spojená se zásadní reformou končí po dlouhých 132 letech. Podle jeho slov okres působil po revoluci zejména jako rozhodující článek mezi obcemi a jednotlivými ministerstvy a jako zřizovatel řady institucí. Za jeho přispění se podařilo přestavbou například interny či výstavbou stomatologického pavilonu zkvalitnit služby zejména ve zdravotnictví. Na druhém místě to byla výstavba USP Mačkov a generální přestavba USP Osek pro mentálně postižené, výstavba nového archivu, výstavba nového domova důchodců ve Strakonicích a v Blatné a velmi významnou byl obchvat Vodňan za 250 milionů. Okresní úřad za 12 roků získal z různých zdrojů do okresu více než 2 miliardy korun a podle vyjádření představitele ministerstva financí v přepočtu na obyvatele přišlo do Strakonického okresu absolutně nejvíc prostředků za dobu existence tohoto našeho úřadu. Zeptali jsme se starostů některých obcí na to, jak zánik okresních úřadů vnímají. Řada z nich tento krok přijímá s rozpaky. Podle nich to byla právě tato instituce, která jim v případě potřeby podala pomocnou ruku. My malé obce, zvláště tuhle pomoc, jsme velice oceňovali po celou dobu 12 let, kdy jsme tedy na okresní úřad si chodili hlavně pro radu a i pro pomoc. Myslím si, že pověřené obce třetího stupně budou mít nyní docela složitou úlohu, aby okresní úřad v této jejich nezastupitelné funkci zastoupili. No zatím příliš zkušenosti nemáme, protože vlastně zítřkem končí okresní úřady. V letošním roce se to projevilo pouze složitostí vyřizování papíru nebo dokladů pro dotace, co se týkalo povodní, kde přibyla jedna instituce, krajský úřad. Jak to bude do budoucna, těžko hodnotit. Doufejme, že městský úřad bude fungovat obdobně jako okresní úřad a že to bude zase dobrý, ale nikdo asi si neumíme představit v tuhle chvíli, jak to doopravdy bude. Poznatky ještě nemáme žádný, ale v žádném případě nejsme úplně spokojení, protože rozhodně ta práce bude daleko složitější. My jsme v každém případě byli zvyklí všechno řešit přes okresní úřady, se kterými jsme měli nejlepší spolupráci. Poslední prosincové dny patří tradičně k nejrušnějším v roce. Následující reportáž vám přiblíží, jakou službu měli na Silvestra a v prvních hodinách nového roku strakoničtí hasiči, policisté a zdravotníci. Minimum hlášení zaznamenalo poslední prosincový den operační středisko hasičského záchranného sboru ve Strakonicích. Výjimkou byl odpolední výjezd k nehodě, která se stala nedaleko Vodňan. Zraněnou řidičku s komplikovanou zlomeninou stehenní kosti hasiči vyprostili z vozidla a předali ji do péče zdravotníkům. Služba u hasičů byla o silvestrovském dni večeru i noci v celku klidná. Měli jsme jeden takový zajímavý zásah, kdy v ulici Českých lesů byli požádáni hasiči o odchycení labutě, ta byla odchycena a převezena zpět na řeku Otavu. A jinak bych chtěl říci, že lidé už se zřejmě poučili, jak zacházet se zábavnou pyrotechnikou a více let za sebou jsme neměli zásah na toto téma.
Strakonické strážníky městské policie na přelomu starého a nového roku trápily zejména koce, zcela zaplněné ztracenými či odloženými psy, kteří nemohli být převezeni do psího útulku v Písku, neboť i ten měl v těchto dnech plnou kapacitu. Samotná silvestrovská služba se však obešla bez dramatických událostí. Strážníci nemuseli zasahovat u žádné rvačky či výtržnosti. Na základě oznámení občanů jsme vyjeli k případu tady k hradu, kde měli žít podnapilá osoba. Toto oznámení se zakládalo na pravdě. Nejenom, že tato osoba byla podnapilá, ale byla pod vlivem omamných látek, byla přivolána rychlá záchranná služba a tento člověk byl převezen do nemocnice k dalšímu ošetření. Příliš práce tentokrát na Silvestra neměli ani zdravotníci. Doktor Jiří Procházka, který u záchranné služby pracuje 30 let, považuje svou dosud poslední službu na přelomu roku za poměrně klidnou. Ošetřili jsme dva opilce, dvě zlomeniny v krčku kosti stehní u dvou starších žen, z nich jedna v časných ranních hodinách šla venčit psy, jeden astmatický záchvat. Dvě desítky klientů Strakonického ústavu sociální péče, který nyní sídlí v Tovární ulici, se pravděpodobně v létě roku 2003 přestěhují do areálu bývalé mateřské školy v Ellerově ulici. Přesun už schválila městská rada. Důvodem chystaného stěhování ústavu je především špatná dopravní situace v Tovární ulici poblíž frekventované křižovatky, která rodičům mentálně postižených klientů i sociálním pracovníkům komplikuje parkování. Navíc ve stávajícím sídle ústavu chybí výtah, zatímco objekt v Ellerově ulici je po malých úpravách bezbariérový. Na soutoku Otavy a Volyňky i tentokrát přebývají desítky labutí. Strakonice totiž už tradičně patří k jejich největším zimovištím v České republice. Například poslední výzkum, který se uskutečnil v lednu roku 2002, ukázal, že na Otavě a Volince přezimovalo 96 labutí, z nichž bylo 19 mláďat. Podle odborníků není pozorování těchto opeřenců v zimě nebezpečné ani z menší vzdálenosti, protože člověka nenapadnou. Lidé by však neměli zapomínat, že ne všechny potraviny jsou ke krmení elegantních ptáků vhodné. Škodí jim zejména slané rohlíky, neboť sůl z tohoto jednostranného krmiva se labutím usazuje na játrech. Při procházce k řece je proto vhodnější vzít sebou raději kousky starého chleba nebo pytlík obilovin či kachní granule. Stovky diváků sledovaly gejzíry barevných světel, které první lednový podvečer tryskaly z nádvoří Strakonického hradu. Součástí novoročního ohňostroje byl i zajímavý doprovodný program. První účastníci lampionového průvodu, který už tradičně předchází samotnému ohňostroji, se u Městského domu kultury začali shromažďovat před 6 hodinou večerní. Do pohybu se děti i dospělí dali za zvuku rázné dechovky, aby přes Bavorovu ulici a Velké náměstí došli na Otavské nábřeží. Odtud mohli sledovat velkoplošnou projekci novoročního projevu starosty Strakonic Pavla Vondryse a doprovodný program, který nastudovali a předvedli členové skupiny historického šermu Markýz. My jsme koncipovali tenhle doprovodní program jako čtveroročních období a vlastně jako i člověk prochází od mládí až k tomu stáří životem, tak vlastně i ta příroda prochází od toho jara až k té zimě stejně. Pak už se temné nebe nad Rumpálem rozářilo stovkami světel, která rozeseta po obloze vytvářela společně s monumentální památkou neopakovatelnou kulisu. Ohňostroj, jemuž s obdivem přihlíželi malí i velcí, trval 17 minut a městskou pokladnu se vším všudy přišel na 140 000 korun, tedy stejně jako v minulých letech. Světelnou show připravili táborští střelci, kteří s muzeem středního Poltaví a městem Strakonice v poslední době spolupracují na všech akcích s pyrotechnickými efekty. Novoroční ohňostroj se konal ve Strakonicích po čtvrté. Tuto novou tradici jsme založili 1. ledna roku 2000 a chtěli bychom ji podržet i do budoucna. Vážení diváci, to je v dnešním vysílání všechno. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky a na viděnou.